Takže si nás to bezpomně. To jsme já naschvál, nebo? Ale tak já, kdyby. Vlastně takhle řek, no. Že jo? To mi napadlo, že řeknu, že tohle to by bylo vhodné. No počkej, ty si vyměň, dostanu přes držku, chceš žito? To vidíš, tak to... Mám získat na to, ty vole, nebo co je? To byla třetí věc, vole. No takhle, přátelé. Byla třetí věc, ta čtvrtá věc byla, že mám třeba Slavíka a beru tam kouta, ne? A ne, já jsem bych chtěl zavést to na toho Landa, aby jsme se sešli Landa a pak tě, vole, vtipně převést na někoho jiného a to Landa by se zapomněl, vole. Jo. Na první část taky takhle vyšlo. Nikdo bych se vzal nedostal. No nic, zapomeneme na to a napravíme to další hrou, která se jmenuje Party. To je to hře. Kde se jako unabím, vole. Ne, vy, neříkej vy. Ne, to jsi to viděl, vám mi kecal, že tamhle takhle se radí, vole, jako já vám jdu. Tak, no, jsi viděl, viděl to jistě, jel do znátu. Poláska za nás může, a my teďka musíme vymyslet tři a opravdu teďka cokoliv, co vás jako napadne, tři záležitosti. Cože, že můžeme dát čtyři, ne? Můžem dát, no, možná, co? Možná, se musíš si vyhodnout. Takže to máš do pánce, chtěla. Co jsi říkal, bylo. Pinokio už bylo mnohokrát. Dobře, pak to. Koberec! Mravenec! Koberec! Jo, koberec. Létající oba. Dobře, křižovatka, no. Křižela křeče, jasně. Křižela prostě stačí dát. Vědělí ze země hoc. Hračka. Hele, aby se docela líbí koberec. Dobrý, buď tak, tak buď koberec. Chceš to vědět? Ne. Tak jo, máme teda jeden, ještě tři věci, pojďte. Lampion. Lampion. Rozbitej vánoční dárek. Rozbitej dárek. Brejle. Zubní protéz na brejle. Brejle. Monokl. Monokl bubuje. Přijdou kapesníků nebo no, kde ještě, tohle na zádech, už by to bylo.
nose, nudle v nose, kulomet, zakletá princezna, dominec, jdeme na to. Marianne? Nevím. Na mikrofon. Já tu mám takovou malou suchu, že vraj mám zaspěvat nějakou pěstičku, ať to robím. Ale povedali mi, že nemám zpěvat slovenské, že radši české, že nerozumíte tomu, tak počúvam Radio Impuls. A něco jsem se už naučil a zlepšujem se v tom. Nemám ani to já. Takže tak, to jsem si zapamětal. Tak je to dnešní. Nie Slovensko, zo Slovenska pesničku. To budete vidieť. A zasi, a zasi, a kdeko se méky, a kdeko se méky. A zasi, a kdeko se méky, a kdeko se méky. A teraz mi. Je to ľahké. A zasi, o kdeko se méky. Dům slovenské kultury je doma, nebo? A maďarský taky. Tak, přátelé, začíná nám tady hra s názvem Party! Říkej mi, já jsem to taky se, říkej mi. Ty vole, proč mluvíš jako můj matka? To je bordel tady. Podívej se na to, lepenka. Jsem pokoberec, to je bordel. Je tady bordel, já vypadám hoko foko. Ale v současné chvíli jsem bez bovec. Nevadí. Mám se někam položit? Kámo, ještě tak vole. To na židli, no na židli. Vejdu se tam. Ty vole, to já nevím, jestli se tam vejdeš, já to před chvíli vynetulám do vole. Nazár! To snad ne. No. A co bys tam jako dělala v televizi? Není, třeba bych jezdila na koni. Já jsem jen v televizi. Děkuju. Samozřejmě budu rád, že tam mám někoho, kdo furt říká, že je bordel, tady ta paní chtěla být v televizi, takže prosím, budu rád, když začnete. Thank you.
takhle i ty bohužel lidi. Já vás slyším tlumeně. To nevadí, budeme na sebe křičet. Co se vám stalo s okem? Cože? Je, ty vole, někdo tam jako je hluchý, vole. Co se vám stalo s okem? Dobrý je to. Nevypadá to moc, že to je dobrý. Já vidím trošku venu. Koho? Trošku vidím ven. Ven? Jo, jo. Vy jste zatím jako vevnitř, jo? Jo, jo, jo. Drží násilím, jo? Vy mi tady teplo, co? Byli jste v nějaký místnosti, která je izolovaná dobře, jo? Já jsem tady sám násilím, je to dobrý. Mě drží násilím zastavárně. Jsem leta sloužil kávníkovej. A to jsem si toho snes. Já jsem taky sloužil. Taky. Prdla. Já jsem se prdl taky. Mě posrali. Já ti to nechci jeden příště. Já nechci jeden. Veď mi ne, když jste věděli místnosti. Máte okna? Já to držím utamovaný. A máte okna ta místnost, kde jste drželi? Máte okýnko. Jo. Otvírat, jo? Je to otevřený non-stop. Jo. Ale přesta, ještě nechto. Dobrý. Asi vám bude chtít, jak ti prolezete, jo, ti pokynke. Já bych tu byl radši furt. Aha. Ale šéf, nájemce, jo? Tak ten byste mě chtěl zbavit. Aha. Ale ne. Ještě není čas. Za 9 měsíců bude ten čas, jo? To já vím. Ale 9 měsíců jsem ještě nevydržel nikdy. Jsi jako nedonošenej. Co? Nedonošenej. Já už jsem ready. Jo? Já tě mám doma. No, máš mě prostě. Doma, na ulici, na oťák, na záchodě, na dovolení, kde budeš ty? Jsi podle časopis. Podle časopis se jednou hlídal. Ty frajere, nechceš v pusu? Ani ne, snad. Ty měl jsi mu to, já tě obejmu. Ty mě obejmeš? No. Aha, máš ruce. Obejmu tě. Tam, pojď sem, rýžo. Já bych mohl se přihlásit do armády, jsem si to říkal. Mám zelený stejnokrol. Kdyby mě mohli na něco využít, jsem si říkal. Na co ty vole, když jsi uzavřený, v tom a není čas? Taky nevím právě, no. Je někdo využitelný v armádě z vás? Já jsem tady ten taky zelená. A já jsem dřív žrala svíčkovou a teď jenom mouchy. Já jsem použitelný v armádě, ale pouze v generálním štábu. Ze mě uděláš kuličku, když chceš. A ze mě kuličku, když chceš. Já jsem měl příhodu. Co se stalo? Že přišel jsem o kůl kiky. Tebe někdo v boji vzal lopatu přes vejce, jo? Ne, to se nedá zjít. Tak kulky, vejce, kulky, no. Já jsem měl vejce. Strašně to smrdilo. Ale pozor, já jsem měl 3 vejce. To je super, tady můžeš půjčit kamarádovi. Ale to ani jedno. No, tyhle mě nepůjdou. Ne? Ty jsi bez kulek. Ty jsi žolka. No tak to teda pozor.
Ty zpíváš divadle. Ten jsem divadla, ale ne. Nedělal to do bratu. Já když jsem byl u Kárníkovej, tak jsem pracoval v divadle. Hrál jsem tam jak ten Otelo. Pocitě sebou nosil. Ten negr. Pocitě sebou nosil ten afroameričan, jo? No. Že jsi jako kabelka teda. No. Taška. No. Teda mě obejme, jo? No. Ty vole, poslouchá se? Ne. Mé sestry tě znala památ pana Kukubiše. Tvoje sestrnice znala pana Kubiše? To byl frk. Můj bratranec znal Muammara Kaddáfího. Ta znám z vědy, neprávní mumu bába. Kaddáfího. Tyhle ty bys si s tím někam zajít, vole. Ty máš kuky a mluvíš jako debil, vole. To by se líbí dobrý frky, jo? Jo, jo. No. Nelíbí, ale to musím. Ty jsi něco k jídlu. Společně někde, jo. A jsi jako spíš roztíratelnej nebo jako na nátes? Společně, roztíratelnej, když mi dáš čas, pak i nás odbíjeme. Vejdeš se mi mezi dva chleby nebo jenom tak na chlebiči? Celá rodina mezi chleby, v pohodě. Celá rodina mezi chleby. No ne, ještě rovný přímo řečko, to pošmárte. Zdravo. Máš různý příchutě. Protože, mně se zdá, že můžu mít, no. A zase moc to nebude. Jedna, dvě, tři, maximum. Co, jahoda? To bych nerad sliboval. Takže spíš jako, jako přírodní jako chutě nějaký. Absolutně přesně, že přírodní to je. To přírodního původu. Je něco jako kůra třeba. I pan kukura už mě měl. To říká. Pan kukura, že to se posral. Já vás nechci nějak děsit, ty vole. Ale jestli někdo nedá ten systém Landa, ty vole, tak tady budeme tak dlouho. Já jsem v sobě měl i žito. Semena. Ty vole, že to má přijít jako třetí nápověda. Kamarádovi, kulky. Já měl s tobě měhat. To já furt. Já měl na sobě trn. Trn. No, ty jsi v sobě měla trn, na to trváš. 100%. 100% jsi v sobě měla trn, ty vole. A to mi má pomoct uhodnout, co seš, ty vole, když jsi chtěla být v televizi, bereš tady píčoviny a máš sobě trn. To ale nejseš nic podí, tohle, to je kabrňák. Přesně, ty vole, ten už je celou rodinou mezi chleby, kamaráde. V pohodě, ty vole, co je v postívánku. Zabitý u otevřenýho okna celou dobu. To je frajer. Já jsem se jenom matický pokděvo dnes. Protože mě zastavárník Patočka nemůže udat. A víš proč? Protože jsem hnusnej. A já jsem byla ve věži. Smrnat prdeli, vy? A mě ho
přece dlouho tak dobře nevychrápala. Tak já tu pořád, já si tak ulihávám, víš? Můj strejda se dostal do gulášovky. Můj taky, to byl hnus. Gratuluju. Dostali jste mě na úplný dno. Před Vánocema, to se vždycky hodí, ty vole. Vedem toho debila na Broadway, uděláme z něj úplnýho kreténa. Dobře, vole, ty se dostal do tvůj, ty se do gulášu, ty jsi šlouchníka, vole, ty. Já jsem do, doletavla. Já jsem jednou letěl. Já jsem jednou letěl. A mám stálenýho bratrance. A o něm se povědalo u nás ve familii, že lítá. Slyš, kolega Karenuji, pan to fledle. Co jako ty, vole? Počkej, vole, ty! Bordel, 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 vole! Na? Koberec, vole! Pozor, vole, že tě parodoval, donutil. To je možný, jo. Jako má kadenci, vole, ta, vole, co? Vole, co to... Samopal! Co to na... Kulomet! Já normálně už věřím na nadpřirozeno. Já jsem už se jako vypukoval, jsem už ven a na nějaká záhadná síla měl jsem vtáhla do mě. To jak to ten dotyčnej málo tlačil. Právě, že? Dáš se vytlačit. Mám. Takovou záhadnou silou mě můžeš dostat ven. To jo, jsme brali. No co, to se bude stáhněte, nebo by ne... To je super, ty vole, já se tady potím krev, vole, mě ne, vole. Tady potím krev a oni si povídají. Tak se vybrž do kapesníku. Ty máš něco společného se slzama, vole. A nevím co. Ty se dáš vytlačit. Aha, vole, to je přesmička, vole, noviny, něco takovýho. To asi myslím, že vůbec ne. My jsme se viděli, my se známe. Vás je nepamatuju. Ty máš trn, ty vole, a ještě jsi sferotická. Já jsem chrápala. Jak může dětička chrápat, vole? No i co se dělo? Já tak buď rád, že jsi taky mohla být žabá nebo něco takového. Já ti dám pusu, no. Ty se promíníš. To by bylo super, ne? Fiona. No už jo. Třeba, proč ne? Třeba, vole, no. To je odpověď, ty seš Fiona, třeba. Ty si můžeš jako vybrat, co seš. Já, Fiona je, to jsem třeba já, no. Ale nejsem Fiona. Ani Locita nejsem. Jestli ale podstatně jsem jako dohromady Locita a i Fiona. Víš proč? Protože obě měli fotra, který měl žezlo. Žaka Pohátová kurva. Nedělej, neříkej toto. Princesna. No, ale jaká ví? Locita, Fiona. Trn, vole. No. Spací. Spací, no. Šipková Ružinka. No to jsem taky jako dohromady, jako Šipková Ružinka, Fiona, Locita a tak dál. Jsi nějaká princezna, co má schizofrenii, no, vole? Ne, já jsem princezna, která má blbý období teďka. Vole, neznám Boha, no, protože... princezna a menzes, vole, ne? Ne, no tak
dělat ti, že ten kaprfil, že jo? Kaprfil přišel. No, pomozor, seš princezna, vole. To jsem, no. Na tom se shodne. No to jo, to platí. Máš trn, vole. No, teď už jako ne. To děj, to dobrý. Nemůžu mít ty princezny. To je pravda. Ale v žádným pohádce to ještě nebylo. Já myslím, že Fiona to měla, ne? Mám rád těsný prostory, to je super. Ty jsi zakletá princezna. Dám se do tebe, vole, jak si tě vezi dva chleby, vole. Ty, teda takhle, dám větu, když vždycky nevím, kudy tam. Když tě povčím, skoro jduješ. No, hlavně by to bylo technicky zajímavý. Když jsi stál na hlavě a čural. Já bych stál na hlavě a čural. Nebo máš teda super tlak. Prostě. Ty vole, já když jsem na hlavě a bude zkusit si brýle, ne? To je mi jedno. Ty jsi z Austrálie. Je tam? Působím, ne, že ne? Oni surfaři mě mají. Surfaři tě mají? No jo. Lyžaře, surfaře. Zapaři na pytel. Já mám mě daleko. Počkej, jak směrem, vole? Severovýchodně. A žlábek máme vertikálně. Žlábek, já mám jenom otvory. Žlábek mě nezajímá. Ty máš jenom otvory. Něco jako Tora Bora, jeskyně. Ty máš díry v sobě. Oho. Ty máš v sobě díry. No ne, ne, ne. Ty jsi říkal otvory, vole. Bože, zaplňuju. Zaplňuješ otvory. No. To všem zaplníš otvory, vole, jo. Když, vole, když je zájem. Máš zákazník náspal. Ty se o mě staráš, vydržím dlouho. Já se o tebe musím starat, jo, abych neměl otevřený otvor, jo? A ty jsi vlastně, ano, je to tak? Mě bys ho radši otevřený, si myslím já. Jseš na nějaký bázi kolíku? Jo, kolíku. Člověče, to asi nejsem vůbec. Jseš hmuka? Jo, tak to jo. Ty vole, hmuka! Přírodního charakteru. Rozumím, jako přírodní tmel. Je úplně přes. Vyrábíš si mě. Jasně, každý si tě vyrábí, vole. Jo, jo, jo. My si vyrábíme přírodní tmel. To je překvapeníčko, co? Já si ti musím ještě upřít znát. Pojď. Asi si tě asi nikdy nevyráběl, jo? A potom, že jo? Když si tě vyrobím, mám pak upatlaný ruce. Může se to stát, že v druhý fázi mýho života mi upatlal ruce. A v první fázi ne, jo? Ale mi dobře tepličku. Okýnko, brku, vojen, jasně, ještě není můj čas. No, šneček? Takový jako by šneček vlastně. Já vidím díru a tam tě kydnu, vole, a je po díze, jo? Kydneš, ty myslí mi, že tam sám vyrobíš. Já si sám v tobě vyrobím díru, abych si potom tebe udělal za plátko, tím, ale co to je za píčo? To jsem já.
Ježiš, je to tady prýma, děkuju za pozvání. A partner. Med. No, kamaráde, vy byste to vzali tak nějak biologickou cestou. No, zabrali to, jakoby chemické. Tak možná pár prvků máme společných, jo. Ale pětej se vůbec, jo. Lepíš se na paty. A ještě se zeptám, ty si vyrábíš med sám, jo? Jo. Co si vyrábíš doma sám, tyhle Brusel, bo? Nejenom doma všude, na ulice, na horách, tam je mi dobře. Já Vašku zapomenu. Jsi svařák? Jakou díru tebou zaplácnu, ty vole? Pozor, ještě musí být díra v programu. To je tady zrovna. Já zaplácnu tebou nějakou díru, ty vole. No jo, jo. Ta díra, vole, a vyrábím si to doma, jo? Všude, když chceš. Všude, vole, na ulici. Když jsou podmínky, vyrábíš mě. Na ulici, doma. Když jdu třeba. Klině. Větej. Už pak vyrobené, pak už se tam jako hovím jenom tak. Pelíšku. Tak šumám, kdo to víte, vole. Ty si hovíš v pelíšku, když já tě vyrobím, když jdu po ulici. No. Jsi nejsi zapazený. Prostě úplně ne, ale můžu, co já vím, no. Chceš pozbudit? Třeba, nejradši mám písničku. A jenký důdl, ten si žil, ten si žil. Jo, on mi líbí ve dvojdomku, ty vole. Co je Michal? Na Michala jsem přišel třeba jako 10 minut před tebou a Kubovi fakt nemohl. Vidíš? To mi pomohlo, vole. Já ti budu kvůli říká z prstenej páku, ty vole. Nebo z prstenej. Pane, rozhovo jste. Když do tebe budu, vole, brutálně škrábat, zůstaneš mi za nechtama. Ano! Ale děláš to někdy často, že jo? Když si tě vyrábí, musím u toho být nahatej. Nemusíš, ale je to lepší kontra. Musím být doma sám. Ale v zimě nahatej jsem tutovka. Zimě nahatej tutovka. Nevyrobíš pancvaj. A taky do ručníku. Litry. Do ručníku, hledě a kapesníku. Tak to musím jít doma sám. To už je tvá fáze mýho života. Já žiju furt první. Je dobře, no tak. Ale tady jste byla, které by někdy bez slečny 8 let, 10 let první řečení. Já si tě, ty vole, vyrábím rukou. Já, hlavou. Patka! Ale dám se
dělat, i když honíš pašku. Matka je napřerušila. Stuzovka. A někdy mě musíš mít nějaký krášal. Nudle může být i v polívce. Nepolívková nudle. Rybáková nudle. Rýma. Trvá na cesta identifikace. Mě je dobře tam, kde jsem, to musí říct, aby jste byli... Jako nudle v Prahy 1! Divadelní nudle! Koláková nudle! Ty vole, nudle z ucha to není! To by měl nudle uši, uši, ty vole! Právě! Ale kámoš, uši vás! Ty chceš nudle, vole? No, není to nudle z ucha, ale to je nudle z Žižkova. Nudle z huby. Nudle z huby. Ani z voka. Nudle z voka. Ty vole, jako nosní nudle. No, nudle z toho.